Tak, čau lidi, děkuji pomocníkovi za zapnutí videa. Děkuji, že si mi zavřel dveře do pokoje, aby tam nebylo pořadí plátky. Vítám u dalšího videa, mám pro vás připravených videí více. Jedno z dalších videí bych vám chtěl ukázat čištění rozstřikovací rampy, hadic, sacího koše a tak dále, těch trubek. Plus hadic do toho externího filtru, které jsou samozřejmě po měsíci celkem dost zanešené, je třeba to vyčistit občas nebo občas často. To si ukážeme v příštím videu. V tomto videu jsem sice ne... o tom videu jsem neuvažoval, protože jsem ho ani nechtěl, ale viděl jsem na YouTube pár jiných akvaristů, kteří to jakoby udělali. Je to video o ceně akvaria. Původně jsem vůbec nechtěl být akvarista, ani jsem neuvažoval o nějakém šíleném akvariu s nějakýma věcma. Nicméně nakonec mi to chytlo, když jsem akvarium měl, ale nebyl jsem takový zaujatý do toho. Teď jsem se do toho celkem dostal a baví mě to, tak proto si něco řekneme i o ceně. Dva dny zpátky jsem si všimnul dokonce na nějakém bazarku, nevím, jestli to byl Facebook bazarek nebo jaký, dokonce někdo prodával set ve slušném stavu, bylo to dokonce i s nějakým štěrkem, dokonce tam bylo nějaké dřevo, nějaký kamen, nejsem si jistý, dokonce nějaký Eheim základní externí filtr, což bylo zvláštní, ale bylo to moc drahé, bylo to za 4000. Což je dobrá cena, i když to bylo vlastně starší bazarové akvarko nebo set. Takže se dá pořídit levně, kdo chce začít fakt jakoby levně a v uvozovkách kvalitně, tak si dá pořídit vlastně ze vším všudy 4-5 tisíc, řekněme funkční akvarium celé. Nicméně, když jsem začal uvažovat já o akvariu, tak jsem si našel taky set, protože jsem nechtěl být nějaký maniak šílený. Je to kompletní set, kde nevím značku přesně. Takže jsem hledal po obchodech, po supermarketech, koupil jsem tohle. Dá se říct, že jsem to sehnal prázdného akvarium s tím krytem, se světlem, s tím vnitřním filtrem, teda tady nebyl externí, tady je vnitřní filtr vybavený, to pítko tam bylo ještě v ceně. Stálo to 4000 korun. Tak jsem říkal, ty byla ho celkem slušný balík pro spoustu lidí, ale říkám, dobře, fajn, napustím tam vodu, dám tam nějaký štěrk, který nebude drahý a bude akvarko funkční. Dobře, koupil jsem set, 4000. Říkám, jdu do akvaristiky, máme tady dobrou akvaristiku ve městě, koupíme nějaký štěrk, nějaké základní 4 rostlinky, uvidím, co se mi tam bude líbit, něco dokoupím. Odcházel jsem z akvaristiky a na účtě, na účtence bylo 3000. Další 3000. Takže 4 akvarijní set, 3000 vlastně vybava. Mám to tu aj sepsané, abych věděl, co tam všechno bylo. Vlastně štěrk, nějaké větší kameny, to dřevo do akvarka, rostlinky, pár rostlinek, odkalovač, protože jsem chtěl začít potom časem odkalovat, že? Teploměr, pár 10 korun, magnet na čištění skla, zadní tapeta, nějaké žádlo, protože jsme měli s manželka kdysi dětem pořídila dva komíníky do kulatého akvárka, což jsem viděl, že se tam tedy vyvozovka trapí, tak jsem vlastně říkal, tam je hned do akvárka, i když tam byla čerstvá voda, OK, dobrá, ty dva komíníky tam vydrží, takže 3000. Jsme na nějakých 7000, což už pro někoho se dá říct, že je slušný balík. Což vlastně je. Nicméně akvarko se rozrostlo, založilo, bylo pěkné, fungovalo, děti spokojené. Říkám super, vypadalo to pěkně, až mě to překvapilo, jak to bylo hezké. Tak mi to nedalo, viděl jsem, že se tam prostě rybičkám začalo dařit, přikoupili se nějaké ryby, přikoupili se rostlinky, všecko ok, bylo to pěkné, každý se tu na to chodil podívat. Tak jsem říkal, proč neskusit ještě něco jiného, ještě mě tak popichnul kamoš nebo respektive někteří kamarádi, kteří řekli, že uvažují třeba, že by zkusili něco očko nebo že by zkusili některý filtr. Ještě bylo dobré, ještě trošku se vrátím, že mi s tím akvarkem hodně pomáhali tady moje děti, kteří mi tady zrovna uvidí a krouhají, protože to bude ve videu dobře slyšet, jak tam
na zubách kružďavko. Nevadí. Říkám, dobře, zkusím to. Začal jsem si hledat na internetu, googlí a vždycky první dlouho googlím, než něco najdu, samozřejmě YouTube, nějaké ty návody, nějaké ukázky, videa, každý se podívá, hodně jsem četl o nějakých setech, ale zas patřím člověku, který nechce vrátit do akvaparka 100 000, takže jsem prostě hledal v uvozovkách nejlevnější varianty nebo alternativy. Dopracoval jsem se teda, že líbily se mi rostlinky, nejsem až tak rybový jak rostlinkový, takže rostlinky se mi líbily, různé tvary a tak dále, takže jsem spíš uvažoval, že bych si pořídil než externí filtr, tak celočko první. Taky to jak dopadlo, vybral jsem si nakonec takové nějaké úplně obyčejné základní, i když ze vším všudy. Jo, elektroventil s letním vypínáním, už tam bylo počítadlo bublinek, 2-litrová paška, 2-litrová z důvodu toho, že jsem nechtěl utratit bych stejně za 5-litrovou třeba, protože bylo fakt třeba o 1500 další. Stejně k tomu ještě, když si řeknete, že ještě potřebujete nějaký difuzor a prostě spousta věcí. Dobře, celé celočko ze všem všudy stalo 3000. No, jsme na 10 000 u akvarka, jo. Tak, samozřejmě celočko se ujalo, začalo mít tady hezký růst, řása nebyla, nebylo nic, ok, říkám super, bomba. A začalo mi to akvarko chytat tím dál více. Což bylo super, samozřejmě. Jak jsme dokupovali všechny věci, tak manželka, Ježíš Marian, to je do akvárka, také malé akvárko. Já říkám, já bych ho rád měl 300 litrů akvárku, ale nemáme ho kde dát. Tady je to také neutrální místo, je to v chodbě, říkám, tady mi mizak těch 120 litrů neleze. Takže do toho nějaké větší prachy vražet nebudu. No ale nicméně, říkám, kurá, akvárko bylo čím dál tím hezčí. Externí filtrace. Říkám, parada. Lakalo mě to prostě, lakalo mě se v tom akvarku hrabat, čistit, odkalovat, furt něco, ty filtry vytahovat a tát ty houby v těch vodě a všechno. To mě prostě bralo, líbilo se mi to i dětem. Tak nakonec jsem zase opět googlil jako vždy. A co Šimonku? Sedík je v obyvaku, další dítě s mandarinkou pro změnu místo jabka. Takže jsem se rozhodl, nakonec teda u filtru jsem teda jakoby moc nešetřil, tam jsem si chtěl trošku jakoby tu kvalitu mít nějakou, takže jsem se rozhodoval mezi Heymail a Oase, samozřejmě já si myslím, že i v rámci PG zase opět, tak jsem vybral Oase, které je o něco levnější, nicméně nelituju toho, ten filtr je technicky velmi dobrý, ale zase, cena. Vzal jsem to u jednoho e-shopu, českého, dobrého, velkého. Takže, jo, filtr, hned do toho jsem věděl, že nechci tam nechat ty původní vaty, ty pěnovky, že tam budu dávat nějaké substráty, že tam budu dávat prostě jiné věci pro kvalitnější vodu, pro kvalitnější čištění. Takže, jo. Cena zase opět kompletně tu externího filtru ze vším všude, už byla čistě vybavený, 5700. Takže externí filtr Oase s topítkem ze vším všude. Koupil jsem Aim Substrat Pro, ty porezní kuličky pro nitrifikační bakterie na čištění vody. A na spodek jsem koupil vlastně ty keramické balečky, které jsem vám ve videích stokrát ukazoval a vysvětloval. K tomu už samozřejmě jedna ta pěnovka tam zůstala na vrchu, tu tam mám schválně, ta tam teoreticky je i dobrá. V tom filtru je předfiltr, ty valečky, které tam jsou na tom předfiltru, se poměrně hodně špíní, zachytávají ten největší bordel, takže ty jsem si koupil hned na hradní. Takže vlastně k tomu ještě nějaké věcičky, takže 1000 Kč k tomu. Jo. Takže jsme 10, 15 700, 16 700 korun s věcma. Takže 16 700. Dále. Samozřejmě něco stojí rostliny, něco stojí ryby. Experimentuju asi jako každý akvarista, možná nevím. Některé rostlinky jsou jednoduché na pěstování, některé jsou složitější, náročnější pro akvaristu. Některé potřebují tamto, některé tam ono, některé více světla, některé méně světla, záleží všechno a tak dále. Podle toho se pohybuje i cena. Některé rostlinky samozřejmě se nepodaří uchytit. Některé se chytnou, rostou. Za začátku to bylo prostě spíš za plus.
Tak, video se nám zase vyplo, protože je tam omezený čas ve 4K na 10 minut. Takže jsem tady mluvil asi dalších 5 minut sám pro sebe, bez videa. Takže skončili jsme myslím u rostlinek, rostlinky, jak jsem říkal, doufám, že se nebudu opakovat. Já jsem spíš rostlinkový typ, samozřejmě kdyby. Takže jsem experimentoval, zkoušel jsem náročnější rostlinky, méně náročné rostlinky. Takže u rostlinek spousta jich třeba se neuchytilo, uhnili nebo něco prostě, takže samozřejmě tak bylo. U rostlinek jsem to nacenil za tu dobu, co to mám, 2000 korun. Ryby. Ryby jsme taky tak zkusili. Ryby máme tady, samozřejmě většina ryby tady od založení akvaria, hlavně ti velcí skalaři, čichavci, kominici, děkuji se Sebíku. Parmičky. Všecko tu je od začátku, což už je myslím přes rok, nejsem si zcela jistý. Takže u těch ryb samozřejmě jich taky paru vynulo. Takže... Pár jich umřel. No, uhynulo, no. Takže taky to stalo nějaké peníze, napsal jsem si 2000 ryby, nevím, jestli jsem tam říkal z začátku. Jsou ryby, které stojí od 50 do 200 korun, takže některé stály 80, některé 50, některé 130, některé 150. Takže dá se říct, že různě. Dokonce jsem tady dali nějaké takové mutanty za 200 pady, ale to se nějak nechytlo. Takže to nic, ryby mám rád, různé různorodé akvarium, nejsem neonkový, takže asi tak, takže ryby 2000. Takže, se mi kohlídaš video, ať se nám to vám nevypne. Jsme u hnojiv, hnojiva používám, respektive hnojivo, teda jedno na rostlinky, klasiku, Bioflor od Rata je, myslím, že nic jiného tam nedávám, dám tam diskem, ale jenom při zmíně vody, jinak tam nedávám, takže jednou za 14 dní asi tam dám, já si myslím, že nejsem si jistý, 50 kápek. 50 ne kápek, ale 50 těch stlačení toho dávkovače. Jo. Nicméně, u hnojiv jsem si přidám ještě bakterie dávám. Nečekám, až si je vytvoří filtry, nebo respektive substráty sami. Bakterie teda... Je rozdíl, bakterie a vyživa pro bakterie. Používám tohle, když udělám velkou očistu, tak dávám přímo bakterie, děkuji sebi. Dávám přímo bakterie, takže jsou tmavé, nebudu vám říkat Bioptim, anebo světlé. Světlé jsou myslím bakterie, Biodigest a ten Bioptim jsou vyživa pro bakterie. Tu výživu dávám jenom teda tu výživu dávám častěji z toho důvodu, že vlastně nečistím tak často ten externí filtr. Takže spíš dávám tu výživu než ty bakterie. Ale když udělám nějakou větší čistku, nějaké větší odkalení, větší vyčištění trubek, hadic a tak dále, tak tam prsknu aj přímo ty bakterie. Dám něco nejblíž k sacímu koši, aby ty bakterie nasál rovnou filtr. Že v tom akvárku jsou k ničemu, oni se potřebují hlavně usadit ve filtru. Takže u toho je to problém, protože ono tady tyhle ty bakterie, ta vyživa něco stojí. Ty hnojiva jsem už taky použil celkem dost jich. Těch ampulek taky, takže tady za ten rok se nebojím říct 2500 ze všim všudy. Takže pokračujeme dál, se vykohlídáš video. Potom to dohromady sečtem, potom tu cenu řeknu. Další věc je, že tady v té části bytu, kde to akvárku je to chodba, je to byt z 50. let, že tady elektrika byla velmi sporadicky. Nicméně tady v tom místě nebyla elektrika, takže jsem to tu musel dotáhnout, tu elektriku. Skryl jsem prodlužovačky do líšť, všude možně. Nicméně prostě dvě prodlužovačky. První jsem měl jednu prodlužovačku, která mi stačila, protože jsem měl interní filtr vevnitř v akvárku, měl jsem to bytko přímo v tom. Takže jsem nepotřeboval to, nebylo COčko, nebylo extra, takže stačila jedna prodlužovačka. Pak jsem bohužel dokoupil COčko, dokoupil se externí filtr. Takže prodlužovačka jsem musela koupit druhá, protože jedna armáda zásuvek je ve skříni u filtru, druhá armáda zásuvek je tady za COčkem. Takže prodlužovačky, to samozřejmě nejsou žádné šílené položky, ale
peníze to jsou, nicméně k tomu započítávám spínací hodiny, protože jsem si to vlastně nastavil tak, aby se mi automaticky spínalo a vypínalo COčko, tak samo aby se spínalo a vypínalo světla. Mám to nastavené na víkend jinak, přes týden jinak, nevím, jestli to prostě je prospěšné na provodu, nebo není, že to není pravidelně, každý den stejně, o víkendu jsme uvozovka třeba míň doma, tak to nemusí tak svítit, anebo obráceně, přes týden dělám na směny. Takže tak, přesně tak, děkuji, ano, elektroventil vždycky ráno cvakne, tak ten vždycky zbudí. Takže u toho jsem prodlužovačky, spínací hodiny dvoje, teda bo jedny mám na COčko, druhé jsou na světlo. Takže 1000 korun dalších. Tak, teďkom další věc, to je právě ta druhá hadice. Nevím, jestli nemluvím o hadicích znova, protože jsem tam už mluvil o hadicích a nevím, jestli to video nahrávalo. Ta druhá hadice je klasický vzduchovací strojek. Neměl jsem ho. Rok jsem ho neměl. Pořídil jsem si ho až teď. Stejně ho budu rušit. Je to z toho důvodu, že jsem měl trošku pocit, než jsem zjistil, jestli náhodou, protože moje děti s manželkou zajdou do zvedené Nexu a je, taťko, hezká rybička, my si ho koupíme. A koupíme a možná, že se hodně z vás podívá, že to akvarium je asi, nebo asi, ale podle mě je přelidněné. Takže malinko si myslím, že ryby potřebovali trošku více vzduchu, tak jsem koupil nejradnější vzduchovací strojek. Zkusím hadice, zpětný ventil, ať tam nenateče voda, bo je níž než hladina, ten difuzorek a tak dále. Plus ještě zítra mi přijde, protože vzhledem k tomu, že to vzduchování chci zrušit, protože se mi nelíbí ta hadica tam další. A z toho COčka tu hadici teda ještě dám, zakryju dolů za kamen, takže nebude vidět, to je teď fakt také provizorium. Takže to vzduchování chci zrušit, to tu nebude, nicméně mi zítra přijde, objednal jsem takový difuzér přímo na tu trubku, že jak vidíte tu rozstříkovací lampu, která je nahoře, je ona je dlouhá až po sem. A uprostředka je spoj. Já ten spoj zruším a ten difuzér se dá přímo na konec té trubky, té rozstříkovací lampy. A z toho difuzérku vede hadica, která bude nasávat vzduch vlastně a připouštět do toho tlaku, toho čerpadla, do toho proudu, toho čerpadla, nasáje vzduch a pouští bublinky přímo do akvária, které vlastně poběží po té zadní stěně k tomu starému místnímu filtru. Takže to máme ještě v plánu zítra, takže jsem to připočítal už, ten vzduchovací strojek za 160 Kč, ten zruším, to tam nebudu dávat. Takže uvidíme, jak to bude, nicméně teda vzduchování s difuzerkem, blbosti, kravinky. Někde počítám do tisícovky, se vlezeme. Nicméně, nedalo mi to, teď si možná spousta akvaristů bude fakt šukat na čelo, že tady těch ryb je hodně. Je tady bohužel na těch 120 litrů nějakých 33 ryb. Samozřejmě já nebudu tam řešit ten přepočet, jak tam všichni píšou, že na centimetr ryby 2 až 3 litry vody. Protože když se tady podívám, tak bych to fakt musel mít jednou tak větší. Takže proto možná trošičku aj vzduchuju, ač nerad, protože se mi to moc nelíbí, takže potom bude ten difuzér. Takže to trošinku vylepšíme, nicméně ryby vypadají, že jsou spokojené, žádná neplave na hladině, že by lapala po vzduchu, vypadá to celkem dobře. Takže jsou vypnuté filtry. Filtry jsou zaple, jo, no, to nemusím vlastně ani to. Takže celková cena, což jsem teda si počítal, že se vlezu původně do 5000 jako takový pro děti malé akvarium s 5 rybkama a 4 rostlinkama. Takže jsme se dostali na nějakých 25 200 korun a samozřejmě, jak se sešla manželka a všichni, tak se říkali, že by to spíš chtělo nějaké 300 litrové akvárium za tu cenu a mít tam prostě věci nadherné, bohužel do toho malého parka to moc neveze. Se dívám, že mi zarůstá i krásně zvláštní kamen z kilometrové hloubky z dolů, dělal jsem na šachtě, takže jsem tady mám dokonce, vidíte možná z kameněninu přeslíčky v černém uhlí a to není uhlí, to je kamen samozřejmě. Tam vzadu bohužel zarostl za tím dřevem, to musím dát ven.
máme tam u toho zadního kamene, který není vidět, který je taky z dolu, z 1000 metrové hloubky, možná 1200, nevím přesně, sám jsem si ho teďka vytáhnul. Nicméně se mi to líbilo, leželo mi to na polici někde nad krbem, tak jsem si to dal do akvárka, zkusil jsem, co to udělá. Manželka, sorry. Zkusil jsem, co to udělá, je to nějaký bíločerný kamen, nějaký, jestli to je křemen, nějaký, jo, vypadá to dobře, to je vidět, že to je nějaká prostě vyvřelina. Musím stát potom vedle, to je vidět, takže tak, no. Potom dále, nevím, jestli jsem říkal v tom videu, tady nějaká stavba řecká, to chtěli děti, žiju po děti a to tam mají, když se jim tam líbilo, že tak vypadá v té vodě divně, tak to tam je. Potom samozřejmě spousta lidí řekne, že do sladkovodního parka nepatří mušle. Patří, nepatří, patří nebo nepatří, je to voda, tak prostě mušle nějaká. Děcka si to přivezli od dvoře, chtěli to vidět v tom parku, tak si tam dali, líbilo se jim to v tom malém bezduchu, co bylo. Tak si to tu dali, stejný polovička těch mušlí už je zasypaná peštěrku a předkrátku nebo tady tak. Další kapitola už je trošku něco jiného, to jsou ty větší kameny jsem nekoupil, ty jsem si půjčil od cesty, vlastně mezi cestou a parkovištěm a polem, byla takový jakoby chodník, prostě vysypaný těma velkýma kamenama, tak to si jich pár nevzít, nebudu říkat kde, ale mě neukamenovali, ale prostě vzal jsem si 8 kamenů a dal jsem si je tady někde do akvárka, vydrhnul jsem to samozřejmě a vyvařil a něco všechno. Takže tak, no. Takže asi bych to ukončil na té ceně 25 200 s tím, že dá se pořídit akvarko i levněji nebo za pár šušňů někde slepené u sklenáře s nějakým uděláným dopodomácku krytem na světlo a tak dále a tak dále. Investice už doufám neplánuju žádné, ale jednu ještě mám malinko vyšší, než bych asi chtěl ještě do toho vražet ty peníze a to je světlo. Světlo. Tady je setové světlo a zvažuju, že tam pořídím přímo nějakého výrobce zářivkových svítidel do akvarií. Takové to v mozovkách RGB, respektive white RGB, bílá, červená, zelená, modrá, kdy to lze nějak různě ty barvy měnit. Samozřejmě to všichni znáte u různých jiných zařízení, prostě RGB, kdy si můžete měnit typ barvu světla a různé možnosti. To zvažuju, jenomže tam ta cena se pohybuje, teď nechci kecat někde kolem 3 nebo 4 tisíc. Uvidíme, jestli to, jako možná, že jo, protože takhle se mi to samozřejmě líbí nejvíc, jo. Ale proč tam nemít, neskusit tam dát nějaký jiný odstín do té vody, barvy a tak dále. Když tam mít 3 trubice, tak tam budu mít další jednu kvalitní dráhu sice, ale RGB nebo white RGB, protože RGB je neumí bílou. Bílá musí být zvlášť, protože ty ledky umí barvy, ale bílou neumí, bílá ledka je zvlášť, RGB jsou taky zvlášť. Takže tohle ještě zvažuju a to bude asi poslední investice, takže bych to tak tipnul do 30 tisíc. A člověk si řekne, blbé akvarko, ale peníze to stojí. Já nejsem žádný milionář, aby do toho vražel tolik peněz, ale postupně, pomalinku, tam 1000, tam 2, tam 5. Proč ne? Takže tak a ještě to videjko, myslím, že mám ještě nějaké dvě, jsem vám nějaké nachystal ohledně, jak jsem říkal začátku, ohledně těch čištění těch hadic. Vlastně to jsem taky zapomněl ještě potom připočítat, takový ten drát v uvozovkách tou štětkou, dlouhý dvoumetrový, který nacpete do těch hadic, aby se vyčistili. Takže to už je jedno, to jsou takové nějaké stovkové položky. Takže zdař Bůh a akvaristům zdar. Tak, ještě malé doplnění ze včerejška. Včera se nám to video vypínalo, takže jsem tam některé části vůbec neměl nahrané. Ohledně těch hadic, které tam jsou vidět, jedna je z COčka, druhá je z vzduchování. To vzduchování, jak jsem vám říkal, to dneska zruším. Přišel mi difuzorek na okysličování vody, který si tam dneska namontujeme. Na tu rozstřikovací rampu, jak jsem říkal, do půlky. Nicméně si ještě pohrajeme s tou hadičkou od toho COčka. To COčko jsem tam včera mluvil, které se nahralo. Ta hadica je tam tak blbý oprostředka. Samozřejmě ten difuzor toho COčka má přísavku na sklo,
kterou si můžete dát na sklo kdekoliv do toho parka, tak aby ta hadice nebyla vidět, článě někde zadem a tak dále. Jenomže zjistil jsem, že vlastně ty bublinky, které z toho difuzoru vycházejí, tak když jsem to dal na zadní stěnu, aby ta hadice byla co nejméně vidět, tak ty bublinky se dostávaly za rozstřikovací rampu, kde vlastně vyšuměli na hladinu a nedostali se do toho akvárka tam, kde jsem chtěl. Zkoušel jsem různé boční stěny a tak dále a tak dále. Tam už není takový proud třeba, který měl sílu ty bublinky do toho akvárka rozehnat. Takže teď jsem tam ten difuzor vlastně zasadil do země, dá se říct v zadní části akvária, do kamenu, tak aby ta vrchní část byla odkryta. Je to schované za dřevem. Pokusím se tu hadici schovat, protože samozřejmě to vidíte sami, že to není pěkné, ta hadice tam svítí jak další světlo. Takže asi tak, protože v té prostřední části ty bublinky se dostávají vlastně do celé části akvária, protože oni jdou před tu rozstřikovací rampu, kde je tlak z těch trysek, z těch důrek, které ty bublinky, oni některé vidíte, ty větší, ty se tak částečně rozdělávají, ale ty mikrobublinky, které nejsou asi na tom videu vidět, tak jsou potom akvárku rozesete všude. Takže to místo je tam optimální, takže zkusíme schovat, tady by tam roslinka, nevadí, zberem. Zkusíme schovat tu hadici za ten kámen, který tam vzadu je, a uvidíme, co to bude dělat. Takže jdu zkusit rozebrat rozstřikovací rampu, dát tam ten rozrušňovák. Klasický vzduchovací kámen zruším. I když děti říkali, že se jim to líbí strašně, jak tam ty bublinky plavou, neříkám, že ne, ale mi se prostě nelíbí ta hadica přivodní k tomu. Takže to udělám tam nahoru. A pak se ozvu a uvidíme, jak to vypadá a co se povedlo. Takže zatím. Takže teď při práci rozpojil jsem tu rozstříkovací rampu, pak jsem nakonec zjistil, že ta spojovací část těch dvou trubek rampy je vlastně taky kus hadice, která přesně pasuje na jednu z těch částí nebo z těch dvou možností, co můžete použít u toho difuzéru, buď ten či průměr hadice nebo hlubší. Větší průměr nepoužiju ani ten uchyt, který tam k tomu je, originál, tady na to má dražku, protože použiju asi ten uchyt, který tam zůstal po té druhé půlce té rozstřikovací rampy, který tam přímo na tu hadici. Takže tam nainstalujeme, je tady ta hadice s tím škrtícím ventilem, kterým bude řídit ten průtok toho nasávání toho vzduchu. Takže to namontuju, uvidíme, odzkoušíme a třeba to bude dobré. Tak doufám, že poslední vstup, tentokrát telefonem z ruky. Trošku jsme experimentovali dneska, respektive já. No, teď jsem se omlouval za tu vodu, protože jsem zakrmoval, nicméně živím, takže voda je trošku lílínko zakalena, než se odfiltruje, ale trošku jsem musel experimentovat s tím difuzorem na vzduch, který vypadá právě takto. Tu původní rampu rozstřikovací jsem uřezal. Nechal jsem tam dva otvory nebo tři jsem zkoušel. Z toho důvodu, že ten difuzor potřebuje nějaký tlak vody, aby vůbec dokázal vytvořit ty bublinky tím podtlakem, tím tlakem, který tam je. Nicméně je vidět, že to nějaké bublinky tvoří. Tady to je špatně vidět, ale když se podíváme z boku, tak je tady vidět, jak ten difuzor vyfukuje ty bublinky. Tak, trošku jsem potřeboval vyřešit celočko z toho důvodu, že tím, že jsem tu lištu celou zkrátil, tak teď ten proud vody v tom akvárku je někde jinde, než by měl být. Dal jsem to zatím zkušeně tady, protože tady mám ještě takový pomocné čerpadlo, které mi tlačí proud do akvárka. Takže zatím to vypadá takhle, takže doufám, že se ty bublinky, mikrobublinky teda spíš, které to, dostanou až tak na ten druhý konec. Takže tady je ten difuzer. Ještě jednou vám to ukážu z toho boku. Tak. Tady je vidět
platí bublinek, to okysličení nebo ozdušnění a ve vodě to vypadá takto. Tak uvidíme, co na to akvarium bude říkat a tím panem dík za zhlédnutí. This is where we all came from. In my mind, in my head, this is where we all came from.